Je to další bazar shopping a samozřejmě já a Diana. Taky vás trápí vaše lisá hlava, nebo byste chtěli mít mužnou huňatou hruď? Plešatce vidíte na každém kroku. Tam svítí jeden, tam druhý. A co vy u vás doma? Tady třetí. Ovšem, Diano, já mám vlasů hodně, ale na menší hlavu. Nevadí, pro ty z vás, kteří se trápí tím, že nemají vlasy, je tu náš nový vynález Bear Hair. Co je Bear Hair? Kromě toho, že je to skvělý vynález, v překladu to znamená medvědí chlup. Skutečně to funguje. Podívejte se, jak funguje náš vynález Bear Hair. Potřísním si trochu můj svetr. Tobě nakapeme na tričko. Trošku vmasírujeme Bear Hair kartáčkem. I tobě na bříško. Tak ukaž, jestli to funguje. Lup. Lup. Takže ne. A co moje ruka? No vidíte, jak to krásně funguje. Včera jsem si trochu vylil do klína, to vám ani ukazovat nebudu. Neznáš někoho, kdo je nešťastný z toho, že nemá vlasy? Znám, tebe. Ano, ne, tak to už jsme si vysvětlili, já jsem spokojený. Ale máme tady mého přítele Emana, který je zoufalý. Mohla bys ho přivést, Diano? Ano, Emánku! Emánku, broučku, pojď k nám na A tu je Eman! Buď zdrav, Emane. No, i když zdrav, jsi nešťastný, že nemáš vlasy, viď? Posaď se u nás. My ti aplikujeme trošku našeho preparátu Bear Hair. Pokapeme hlavu, tak a Diana bude masírovat. A masáž, tak. Výborně. Pořádně. Máme tady několik variant. Buď Ultra Strong, Mega Strong, anebo Family will be Happy Bear Hair. Tak co, Emane, už rostou? A pak, že nerostou. Vidíte, a funguje to dokonce i v přímém přenosu. Volejte rychle, ať se na vás dostane.